Ahojte, takže tady Serja, já jsem před chvilkou dodělal video o letcovi, pilotovi a tady bych vám chtěl ukázat, jak funguje nesmrtelka u Krakena. Koukejte, jak z něj cáká krve. A vůbec nic mu, to jsem se netrefil. Nic mu to neobírá, třeba teď jste to viděli krát. Hele, teď mu to ubralo. To si jenom vypnul kvůli tomu, aby mohl nastoupit do TT. Aby mohl nastartovat. Hele, on se někam portnul? Ne, tady je. To laguje, to je blbost. To je obyčejný airbag. Obyčejný. Hele. Beru dom. Projecka dobrý. Hele, hajzle. A já mám to přelko vypnu, ale teď jsem na celou dobu kropil. No už zase. Ale on to vypíná průběžně, jej, jsem si nedal double shot. No a předtím to normálně, než jsem zapnul to video, tak jsem tady něj krosil, jsem měl i předtím empici. No už zase. Ty krve z něj. Superový. Nevím, jestli to budete brát jako... že to natáčím. Tak. Jsem sice spamer, ale aspoň si to všimne. Nevím, jestli to budete brát jako důkaz, ale asi ne. A předtím normálně jsem to nestřílel a nic. A opravil si auto, i když nepoužil VIPčko. Předtím ohořelo jednou. A opravil se, to jsem nenatáčel, jsem si proč ten frav zipnul, že jsem to musel ještě. Ale nevím, asi to nebudete brát. Nic, čavec.